Tak ahoj, vítáme vás u dalšího dílu našeho pravidelného Stamford Bridge podcastu. Je to díl s pořadovým číslem 18, ale vlastně je to taková novinka, kdy se přesouváme z našeho starého YouTube kanálu na kanál fotbalu netradičně, kde od tohoto dílu bude již pravidelně vycházet náš Stamford Bridge podcast. Pro vás jako pro posluchače se v podstatě nic moc nemění, jenom to, že uvidíte naše krásné obličeje a v nejlepších případech drezy. Jinak samozřejmě ta struktura a celkově ten systém toho podcastu, systém v uvozovkách, bude stejný. Vždycky se budeme bavit o zápasích, co jsme hráli, a o nějakých tématech, které nám aktuálně přijdou zajímavý nebo se týkají našeho klubu. Co je důležité zmínit pro diváky, kteří nás uvidí nebo vidí teď poprvé na kanálu Fotbal netradičně, je, že náš podcast vychází z našeho facebookového soukromého fóra, kam se můžete připojit. Probíhá tam klasická diskuze, asi jako všichni znáte z jiných velkých stránek, s tím rozdílem, že naše fórum je takové, řekněme, víc osobní, více tam dá pokecat. Není to prostě admin a sledující, ale bavíme se tam o fotbale, o přestupech a tak dále. Každý si tam může napsat, co chce. Teda kromě toho, že Romelu Lukaku není dobrý útočník, samozřejmě. Tak, ale aby jsme se vrátili, já jsem zapomněl představit moje věrný kolegy Filipa s Karlem. Kluci, čau. A jdeme na to, jelikož jsme se dlouho neslyšeli a my jsme vám na fóru a na Instagramu dlouho slibovali, že už se chystáme na ten podcast a prezentovali jsme to jako něco velkého, tak samozřejmě dneska probereme trošku víc témat než jenom zápasy, které jsme odehráli. Nebudeme 100% probírat celkově zápasy od začátku sezóny, to bychom tady byli až do zítra, ale pobavíme se o posledních zápasech, které jsme odehráli, a to jsou zápasy s Brentfordem a s Norwichem v lize a potom Liga mistrů proti Malmo a výkon proti Southamptonu teď v Carabao Cupu, neboli v ligovém poháru. A pak se celkově pobavíme o nějaký naší nejlepší sestavě sezóny, znamená, která jedenáctka v našich očích je momentálně nejlepší tým Chelsea. Potom si řekneme, nebo pobavíme o hráči, který předvádí nejlepší výkony v modrém drezu. A k tomu samozřejmě hráč, který je pro nás největším překvapením, a naopak, který hráč je pro nás největším zklamáním. Pobavíme se trošku o výkonech Romela Lukaka. Víme, že začal velmi dobře, teď je zraněn, předtím nastalo pár zápasů bez střeleného gólu. Někteří manažeři se k tomu vyjadřovali, konkrétně Conte. Takže se o tom trošku pobavíme. Pak se podíváme na slabší start Masona Mounta, který i přesto, že se mu teď povedl poslední zápas, tak statisticky a možná i herně to není úplně ten Mason Mount, který ho všichni známe. Pak si řekneme něco o Mendym, o jeho aktuální formě a jeho vlastně spojení s Kepou a jakou tvoří brankářskou dvojici, a potom nás čekají klasické spekulace, to, co se děje okolo našeho klubu, klasika, jste zvyklí na přestupy, prodeje možná a s tím spojenou poměrně zapeklitou situaci ohledně nových smluv pro, v podstatě dalo by se říct, celou naší obranou linii, celou obranou řadu, protože těch krátkých smluv je tam hodně a klub má poměrně co řešit. Tak já jsem se tady pěkně vykecal, tak chlapci, pojďme na to první téma, a to je dosavadní nejlepší sestava, naše nejlepší jedenáctka. Tak Kájo, můžeš začít. Tak jestli budem začínat ze zadu, tak tam asi není o čem. Mendy jednoznačně do branky, když Kepa jako se včera vyznamenal, respektive včera proti Southamptonu v Carabao Cupu. Nicméně to furt Mendy, jo. Furt tam vytahuje nějaké zákroky, které absolutně jsou z tohoto světa, a Mendy je strašně
jsou z Marsu. Je strašně, je to strašně přehlížený hráč, jo, ať už třeba je to jeho 8-3 karta ve FIFA, což absolutně nechápu. A nebo nějaké to srovnávání, když vidím třeba, když si projíždím Instagram nebo něco, tak v diskuzích je furt omílaný dokola Ederson s Alissonem a tak dál, ale o Mendym ty zmínky nejsou jako moc, takže to mě celkem mrzí, protože já bych se, když tak k tomu se můžeme asi vyjádřit. Já bych se o tomhle právě chtěl pokecat pak v tom samostatném tématu. Vlastně teď okolo Mendo je docela živo, tak celkově bych jenom asi řekl ty hráče, ať se tady u toho tolik nezdržujeme. A ono, myslím si, že v průběhu těch témat přijde jakoby řeč na každýho skoro. Takže můžeš pokračovat dál klidně. Tak potom bych tam, si budeme počítat tu naši klasickou formaci 3-4-3, tak na stopery bych určitě hodil Thiaga Silvu, který je neskutečně jistý, jako a já jsem si taky jistý, pokaždé, když nastupuje, tak je to, jak kdyby tam fakt byla nějaká ta hlava navíc, jo, prostě nějaký ten člověk, který tomu dá ten řád té obraně. Potom Tony Rüdiger a potom Aspi určitě 100%. Mhm. Souhlasíš s tím, Fildo, nebo bys třeba tam někam vecpal Šalobaha nebo Christensena? Mám to úplně stejně jako Kája. Úplně stejně jsem to tam vyskládal. Vidím to stejně jako on. Nemyslíte si, že třeba, nebo třeba v mých očích si myslím, že no já bych možná Šalobaha klidně dal doprava, protože Aspi celkem hrál i wingbacka. Nenastupoval letos podle mě tolik na tom pravém stoperu a myslím si, že Šalobah tam podává jako výborný výkony a jako samozřejmě s respektem k Aspimu se mi tam líbí asi víc, ale to je můj samozřejmě moje vsuvka. Tak co wingbacki? No tak jako jestli můžu teď se toho ujmout já zase pro změnu, tak já jsem tam dal Jamese do zálohy klasické duo Jovačič Jorginho Kovačič a nalevo Ben Chilwell. Kovačič tuto sezónu si myslím, že asi jako v mých očích nejlepší hráč zatím, protože to, co předvádí na hřišti, je neskutečné. Souhlas. Jako vy, nebo ti fanoušci, co nás sledují déle, tak vědí, že máme poměrně agendu proti Marcosi Alonsovi, a takže samozřejmě náš trojlístek je nadmíru spokojen, že, nebo takhle, hlavně já s Fildou teda, Kája myslím, že je takový trošku víc nestranej, ale my to Alonza fakt moc nemusíme. A co říkáte na to, že vlastně Ben se vrátil do sestavy poměrně po dlouhý době, vlastně se objevovaly zprávy, že 3 měsíce nehrál ostrý zápas, po vlastně nastoupil ve finále Ligy mistrů proti City, pak za Anglii nic nehrál a vlastně dostal se až na začátku někdy října nebo přelom září, říjen, teď si nekecám, myslím si, ale že to tak nějak bylo a vlastně hned vtrhnul do toho, proti Southamptonu vlastně hrál první zápas, myslím, od základu v lize a hned dal gol, pak dal další gol, pak dal další gol, pak dal další gol, takže nechtěl bych, ale proč se ptám, jestli si, že spoustu lidí říkalo, že Alonso je hrozně dobrý dopředu, ono se ukazuje, ale že Ben je možná ještě lepší, plus je na něj strašný spolech dozadu, takže jsem se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že Ben podává lepší výkon než Alonso, ale vlastně jsem si sám odpověděl, protože jsem to uvedl tím, že nemáme rádi Alonza. Ono docela z toho jako vyplývají ta statistika, kdy Chilwell v posledních 4 zápasech, co hrál, dal 3 góly, takže jako myslím, že tam je sérii 3 zápasů po své, kdy dal 3 góly, což jasně, je na wingbacka jako parádní statistika. A hlavně byly to jako takové góly, které jako Alonso ti dá góla z přímáku, pak ti dá nějakou prostě ultimátní volej nebo nějaký lucky goal, ale Chilwell dal góly fakt jako z pěkných akcí a co se týče i toho, jak je pro nás užitečný třeba dopředu, ale hlavně i dozadu oproti Alonsovi, tak je to úplně jako diametrálně odlišný hráč pro mě. Jako je potřeba říct, že Alonso začátek té sezony zahrál fakt jako nadprůměrně. Bohužel my, co sledujeme Chelsea jako pravidelně a fakt každý zápas,
pokud to jde a že to vlastně jde vždycky skoro, tak prostě Alonso je typický tím, že zahraje měsíc dobře a pak je schopný být nejhorší na hřišti a jestli mě na něm něco irituje, tak je ta jeho naivnost, kdy on o sobě musí vědět, že je fakt pomalej a vystupuje třeba nesmyslně nebo chodí úplně podle mě blbě načasovaně jako na pressing a pak jsou z toho úplně hloupý žlutý fauly. To by se snad dala na to udělat série, takovej ten jeho klasika, jak prohučí a pak někoho stáhne za ruku nebo za dres. To si myslím, že je taková typická Alonsovina. Ale na druhou stranu ten začátek sezóny se mu povedl, dal pěkný gol z přímáku a myslím si, že patřil k těm lepším hráčům, ale bohužel Ben je prostě modernější, za mě lepší wingback a o tom, že je lepší levej back, tak to se nemusím vůbec bavit, protože tam Alonso, to už je úplně špatný, ale to nemusíme řešit, protože to vypadá, že hrát asi nebudeme. Tak, co ten útočný trojlístek, jak bychom to tam poskládali? No, 100% Lukaku, to jako je bez debat. Na takové to falešné pravé křídlo, pravé SOZ, dá se říct, nebo jak bych to řekl, Mount, a zleva Werner. Mm-hmm. Jo, je to podle mě náš nejúčinnější útok, hlavně s tím Wernerem, který, ať už se to každému líbí nebo ne, tak s ním jsme zkrátka dobře nebezpečnější. Je to lepší, než by tam nastupoval Ziyech, jo. Po případě dal by se tam zahrát i ten Havertz, ale s Wernerem mám fakt pocit, že jsme daleko údernější a přímočařejší, což podle mě jsme tak jako, pokud jsme takový nastavení, jakože fakt budeme hrát dopředu, tak Werner je to jeden z nejlepších v našem týmu. Co ty, Fildo, souhlasíš s tím? Jo, jako... Jo, souhlasím s Kajou, asi jako ten Werner teď hraje určitě líp než ten Havertz, se Havertz teď dával nějaké goly, ale přijde mi, že ten Werner má teď asi největší přínos těch všech, co tam hrají. Je tam potom Odoi, který, jak jsme se bavili, ten prostě hraje super, 60 minut potom odpadne fyzicky, už to není v takovém tempu z jeho strany, takže asi ta trojice za mě odpovídá aktuálně. Já si můžu jenom souhlasit, no, jako Lukaku je jasnej, Mount taky, i když už jsem v úvodu říkal, jak to s ním vypadá, k tomu se dostaneme později, a Werner asi jasnej, tam prostě je fakt na něm dobrý to, že já jako on každý zápas samozřejmě něco zmastí, myslím si, že on ještě má fakt jako dar na to se dostávat do šancí, který bohužel už nějak ztratil, dar je dobře zakončovat, ale pak má taky dar být v offsideu a tak dále, ale je fakt znát, když ten Werner hraje, jakože i když on nemá svůj dobrý zápas, to znamená neudělá asistenci, nedá gol, nevybuje penaltu, tak stejně pro ten tým je platnej tím svým pohybem, tím nátlakem, který dělá, což si myslím, že Havertzovi chybí, který prostě třeba dokáže být nejlepší na hřišti, ale musí se mu to povíst od začátku. Jakmile mu to nějak nesedí, tak si myslím, že celý zápas je fakt takový neviditelný a není tam prostě od něj takový prospěch tomu týmu, a to vlastně potrhujou ty statistiky z loňské sezóny, kdy nejvíc šancí, gólů, asistencí a tak dále přišlo, když hrál Werner, on teda hrál skoro pořád, takže to je samozřejmě trošku zavádějící statistika, ale zkrátka jednoduše, jakmile je Werner na hřišti, tak nějakým způsobem je Chelsea nebezpečnější dopředu. Sám někdy nevím, jak je to možný, ale možný to je. Tak, největší překvapení, největší zklamání sezóny, to klidně začnu já teď, tak za mě největší překvapení je asi to Trevor Chalobah. Já jsem teda o něm věděl, už když hostoval Huddersfieldu, i přesto, že vlastně, nebo i kvůli tomu, že tady hrál brácha jeho. Věděl jsem, že loni hostoval v Lorient a i přesto mě překvapilo, že za prvý, že zůstal, což se asi stalo z toho důvodu, že jsme přišli, prodali jsme Zumu, nekoupili jsme Kundeho a Trevoh zůstal a začal předvádět výkony, který prostě mě, jako on hraje jak 30-letý
frajer, kterýho jsme si koupili, a ne, že jsme ho vytáhli v hostování a v podstatě si z akademie. Mě prostě hrozně, samozřejmě nedá se srovnávat se Silvou, ale strašně na mě působí takovým podobným dojmem. Asi je fakt znát, že ty kluci s tím Silvou jsou na hřišti, protože ten projev jakoby i toho těla a toho, jak ten Šalobák hraje, mi přijde s tím Silvou strašně podobný, ať už to jsou odkopy, které nejsou většinou úplně na zdařbůh, nebo třeba hlavičky, které vrací úplně ne do autu, ale zkušeně do pole, kde to může sbírat záložník, ať jsou to obranný zákroky, který kolikrát, až se divím, jak to vymyslí, že prostě tam skočí, dá tam hlavu v nějakým pomalu freestyle pohybu, prostě vykopne nůžkama, takže to je pro mě největší překvapení. Určitě, přesně tak, střely z dálky vlastně, to nás a překvapilo asi úplně všechny. Za prvý, že vůbec někdo vystřelil, za druhý, jak ta střela vypadala. A to mě, co mě ale překvapuje víc, že je schopný to předvádět proti jakýmukoliv soupeři a jakýkoliv zápas, ať je jedno, jestli je vedle něj Silva, Christensen nebo někdo jiný. Hrál vlastně vpravo proti Saints, hrál včera středňáka, sedlo mu to náramně, takže za mě určitě on. A největší zklamání je pro mě asi Ziyech. Sice bych mohl říct i Pulišiče, ale já už ani nejsem z něj zklamaný, protože je prostě furt zraněný a čekal jsem to, že nedá celou sezónu. Co mě teda štve, že se zraní, co jsme tak nějak vydedukovali, tak si zvrknul kotník a má to 2 měsíce, ale stejně je pro mě větší zklamání Ziyech, který je pro mě prostě hotový hráč, je mu 28 let, hrál v Ajaxu skvěle, hrál v Lize mistrů skvěle, pocítili jsme to sami proti Ajaxu a absolutně mě to zklamalo vlastně, kromě prvních zápasů pod Lampardem a letošní přípravy, nepředvedl vlastně nic. Přijde mi, že prostě na to nemá fyzicky, že vůbec není schopný vybojovat míče, strašně ty míče ztrácí. Ty jeho střely, prostě nejsou to ty střely, co od Ziyecha máme známý, nebo známé rohy, to je strašného něco, i když včera teda z ní má asistenci. A nevím, jsem z toho strašně zklamaný, fakt jsem čekal, že se chytí, že se bude moct srovnávat třeba s Fernandéšem nebo s jinýma takhle jakoby ofenzivníma hráčema a bohužel se tak neděje. Takže to, co moje překvapení a zklamání, teď máte slovo. Já myslím, že na tom zklamání jsme se asi shodneme všichni, na tom Ziyechovi, nevím jak teda Fielda. Jo, 100%. Že, takže 100% jako Ziyech. A pojďme se zkusit bavit, proč on je to zklamání, není to třeba i to v jeho pozici, protože mě včera přišlo konkrétně v tom Carabao Cupu, že on měl spíš, by mu možná seděla víc ta pozice Barkleyho, jako hrát pod těma dvouma takovýma falešnýma devítkama, nevím, na můj vkus hrál hrozně vysoko a nevím, jestli to třeba není zapříčiněno i tou pozicí, protože fakt si ho dokážu líp představit, že by hrál pod tím Havercem a někdo nad něma by hrál tu pozici, co hrál včera Barkley, prostě takový ten zataženější, který má větší volnost v tom středu pole. Nevím, to mě třeba nepřijde mi, že ho využíváme úplně správně zatím, ale to samozřejmě nemluvá tyho příšerné výkony na hřišti, že jo. Nevím, jak jste třeba to vnímali včera vy, jestli vám to taky tak přišlo, nebo jestli to přišlo jenom mě, já jsem divnej. No, tak jako určitě si myslím, že to rozestavení, co hrajeme, určitě není dělaný pro něj. On je klasická, podle mě, desítka, a nebo to invertovaný křídlo, ale tohle mu prostě nesedí, ale spíš si myslím, než ta formace mu nesedí, protože se na ní dokázali adaptovat v podstatě všichni a zahraje tam i Callum prostě na tom, na té levý desítce a je to čistokrevný křídlo. A spíš si myslím, že mu nesedí celkově ten styl a já to hrozně nemám rád tohle říkat, že je hubenej, nebude na tom jít silově, nesedí mu to. Prostě Fernandes přišel z portugalské ligy, která je podle mě úrovní ještě horší než holandská, jako celkově, co se týká těch soupeřů. Samozřejmě ty top týmy Porto, Benfica jsou poměrně schopní zahrát i v Lize mistrů, to v Holandsku je jedinej ten Ajax, pak PSV, Feyenoord, teď v evropské lize, ale to je jedno.
ale taky Fernandes je hubený, taky se adaptoval. Jorginho, to je úplně to stejný, taky se prostě adaptoval. Přijde mi, že Lezihovi to vůbec nevoní. Přijde mi, že každý hráč pod tím Tuchlem prostě se prezent, nebo že ta hra pod tím Tuchlem, tak se každý hráč prezentuje tou agresivitou, tím napadáním, prostě tím neustálým jakoby bojováním o ten míč, a to u toho Ziyecha není. Tak nevím, jestli mu to vadí třeba z principu, že si nemůže postávat u vápna, nejde každý míč na něj, ale musí se fakt o to snažit, běhat si pro něj, bojovat o to. Těžko říct, jako spíš bych řekl takhle, to zestavení není určitě jeho primární, ale víc bych viděl problém v tom, že mu fakt nesedí, řekněme, ta kultura toho anglického fotbalu a celkově ta naše asi hra, protože on i v lize mistrů proti těm týmům, který samozřejmě nehrajou v Anglii, tak nepodává žádný extra výkony, no. Takže jako na druhou stranu, ale když tady byl Lampard, tak Ziyech mi přišel jako jeden z těch lepších hráčů, že když jsme hráli se Ziyechem a bez Ziyecha, takže to bylo v těch zápasech pod Lampardem vidět, takže jako otázka, jestli to bylo nějaké jenom šťastné období, nebo jestli to byla náhoda, fakt jako těžko říct, no, asi. Myslím si, že to bylo právě to rozestavení, o kterém jsme se bavili, že on měl na tom křídle i trochu větší volnost a myslím si, že to bylo hlavně tím rozestavením, protože teď fakt, jak říkal Luboš, prostě mu ten pressing nevoní, on není hráč, který ti vypresuje míč zpátky a není ten hráč, který ti tam odběhá 90 minut a odmaká tam každý souboj, takže jako si myslím, že problém no, jako rozhodně, no, možná bych ještě řekl, že možná bych ještě řekl, že jakoby když byl Lampard, tak mi tak přišlo, že Ziyech je jakoby jeden z těch prvních v té sestavě, že když byl zdravý, tak bylo jasný, že bude hrát, aby bylo to znát, možná on potřebuje prostě být ten hráč, na kterým ta hra stojí, ale samozřejmě v Ajaxu je trošku jiný poměr hráčů než v Chelsea a já se, není to jakoby výtka, je prostě jasný, že chce být nejlepší, aby jsi byl nejlepší, tak asi potřebuješ mít takovouhle mentalitu, bohužel u něj to vypadá, jakoby, že je až moc jako třeba namachrovaný, ale co tím chci říct, že třeba mu to chybí teď od Tuchla, který očividně moc jakoby neřeší ty jména a fakt tam dává dost často ty, kdo hrajou dobře a třeba si možná myslím, že to může být taky jedna z variant, proč ten Ziyech se necítí třeba komfortně, tak je důležitý ale říct, že vlastně dvakrát měl formu, poprvé za Lamparda, zranil se v tom nejlepším pro něj a teď mu hodně mu seděla příprava, kdy mi přišlo, že to bude sedět a i ten ostrý zápas proti Villarrealu v Supercupu hrál velmi dobře, ale zase se zranil bohužel, takže tohle mu taky asi určitě nepřidává, no. Což je asi fér zmínit, že to není tak, že by prostě během lusknutí prstu přestal hrát, taky mu k tomu pomohly ty zranění. Ale prostě je to pro mě největší zklamání a pro vás teda taky, na tom jsme se shodli. Tak, další téma, co tady máme, jsou výkony Lukakua. Vrátil se nám útočník, za rekordní částku, 115 mega, rekordní plat, začal skvěle, myslím si, že ta hra pod ním vypadala s ním vypadala trošku jinak a bylo to znát, že máme útočníka, pak se trochu zasekl a já rovnou navážu na to, co říkal Conte, že a vlastně i Tuchl, že se ještě učíme, jak ho zapojovat do té hry, jak ho využívat a Conte vlastně říkal, že musíme mu prostě ušít ten styl, že musí to být postavený na něm, tak co vy si tohle myslíte, nebo proč by mohlo být to, že se přestalo mu dařit, nebo že přestal dávat góly, protože ono to není, že by jako to bylo jako třeba loni Werner, který těch šancí měl hrozně moc a nedával je. Samozřejmě Lukaku také zazděl pár šancí, ale on jich moc nemá. Proti Juventusu se dotkl 14krát míče za jeden poločas a otázka zní teda, jestli oba vlastně dva trenéři nemají pravdu, hlavně ten Conte, aby ten Lukaku byl ještě vlastně nejlepší pro nás, což za ty prachy a i bez těch peněz prostě je to náš nejlepší hráč v týmu.
tak co pro něj udělat, aby začal prostě hrát líp, aby se vrátil do té formy ze začátku? No rozhodně bych řekl, že musíme hrát pro něho. Jo, ten tým se musí přizpůsobit jemu, protože je to naprosto gólová mašina a nekoupili jsme ho za 100 milionů jenom, aby to byl nějaký hráč do rotace nebo něco, že to vůbec. Takže tu hru bychom měli přizpůsobit jemu, tak jak to udělal Conte v Interu. Naučil ho tam to, co teď momentálně dělá nejlíp a to, co nejlíp dělal proti Arsenálu. Ten zápas byl z jeho strany úplně dominantní a excelentní, jak tam zaválcoval do zemi všechny jako obránce Arsenálu. A těch situací, které jsme viděli v zápase s Arsenálem, jsme právě už potom přestávali vidět jako míň a míň, jo? Protože, nebo ne protože, ale já vlastně nevím proč, ale nedostával se do těch takových situací, kdy je zády k bráně a dokáže tím vlastně otevřít prostory těm jiným hráčům, což bylo to, co nám vyhralo zápas s tím Arsenálem, takže rozhodně nějak zapracovat na tady tomhle, protože to no určitě jako na je naše nejlepší, největší zbraně. Na druhou stranu on i sám říkal, i vlastně bylo docela vidno, že má nejradši a je to vidět třeba, když že to nemá rád, no tady tohle, jasný. Ne, on říkal jako, že se to musí naučit, musel naučit a že mu to nevadí, ale že sám se nejvíc cítí, když běží s míčem na bránu a otázka je taková, co my bychom mohli udělat jinak, aby jsme ho do těchto situací dostávali, protože Lukaku běžel, začal si sám na bránu podle mě dvakrát a byl z toho jeden gól, no sám na bránu jsem běžel ani jednou. Samozřejmě chápu, že prostě když někam přijedeme, tak většina týmu bude hrát beton, ale je prostě potřeba to nějak změnit. Mně přijde hrozná škoda takovýhle potenciál toho útočníka zabíjet tím, že budeme hrát házenou a zkoušet na něj ostřelovat jakoby míče centrama, protože zase Lukaku je sice velký, silný, ale není to až tak dobrý hlavičkář podle mě, jako třeba když si řekneme Ronalda, tam fakt jako se stačí modlit, dávat to do vápna a on si ten míč jako najde, jo? Takže jak to jako změnit, no? Protože samozřejmě dotknout se 14krát za poločas míče je hrozný a takový hráč jako Lukaku určitě jako myslím si, že by to vadilo každému útočníkovi, být vlastně mimo hru, to je, já nevím, co se dotkne jednou prostě za 3-4 minuty míče, je fakt strašně, strašně málo, ale Fildo, zeptám se tě, jako myslíš si, že teď ta trošku malý pokles formy, nedával jakoby góly, ani že asistence, samozřejmě hrála tam zase nějaká smůla, ale prostě takhle to nefunguje, že za to může jenom smůla. Teď se zranil a myslíš si, že se vrátí a bude zase dávat góly, nebo takhle, myslíš si, že by se mohlo stát, že Lukaku prostě bude mít jako špatnou sezónu? Nemyslím si to, myslím si, že on postupem času začne dávat těch gólů víc a víc a víc a absolutně si nepřipouštím, že by měl mít špatnou sezónu. Já počítám s tím, že on tam minimálně 15 gólů v letošní sezóně dá. A už jako to bude tak nějak pro mě dobrá sezóna, když se podíváme na to, kolik gólů měli útočníci minulou sezónu, tak si myslím, že by to byla dobrá sezóna. Já si ale spíš nejsem schopný odpovědět na otázku, proč jsme ho prvních 5 kol dokázali využívat. Byl každý zápas náš nejlepší hráč, byl na míči, proti Arsenalu mohl dát klidně hat-trick. Jako to stejně proti Aston Villa. Asi je to možná je to tím, že prostě ty týmy začaly se na ně víc připravovat, no. Je to samozřejmě asi možné, no, ale nevím, no, je to prostě pro mě záhada. Těžko říct, ale na druhou stranu, prostě u toho Wernera, když se mu nedařilo, samozřejmě nedají se úplně srovnávat, protože ty útočníci jsou úplně jiný typologicky. Werner není moc ani útočník, jako že devítka nějaká čistokrevná. Bylo vidět, že Werner prostě přestává tu hlavu fungovat. To já s čím souhlasím, že neočekávám, že Lukaku by měl špatnou sezonu, protože bylo vidět, že ty góly dávat chce teď třeba proti Malmö, za těch 20 minut tam vytvořil takovýho bordelu v té obraně, udělal vlastně penaltu, kterou si myslím, že by kopal. Je škoda, že se zranil teď, protože očividně bude hrát zápas co zápas a je to dobře, protože je to náš nejlepší hráč a tyhle ty hráči jsou potřeba, aby hráli každý zápasy, i když
třeba někdy, teď to bylo takový trošku spekulativní, že ho nasazovali jsme proti Malmö a tady Tuchel to ale vysvětloval, že prostě chce mít nejlepší hráče na hřišti, furt to Liga mistrů. Ono, my jsme to trošku na to měli keci, že víc nevyrotoval, na druhou stranu, kdyby nastoupil proti Malmö, nastoupil by proti Norwichi, mohl za ty dva zápasy dát 5 gólů a ani jsme se nemuseli vlastně bavit o tom, že mu trošku klesla forma, ale stejná otázka i pro tebe, Kájo, myslíš si, že by může mít špatnou sezónu Lukaku, nebo spíš ne? Ne, prostě ne, to nejde, jako absolutně to, zaprvé to vůbec nechci, jo. Abych tady viděl další útočníka, co se tu trápí, aby tady byl další Higuain a Torres a tak dál, Morata, nedej bože. Ale prostě v Lukakovi to ani nejde. Jo? On tady má být tuto sezónu. Tuto sezónu měl prostě přijít a tuto sezónu bude dělat velké věci. A věřím tomu, že to tak bude. Ještě se vrátím k tomu jako využívání toho, té jeho největší přednosti, jak si říkal, těch balónů do té otevřené obrany, tak přišlo mi, že v některých těch zápasech jsme měli jako několikrát šanci ho fakt vyslat, že si tam fakt nabíhal dobře, ale přišlo mi, že hrajeme takový jako zvláštní styl fotbalu někdy, že radši si jdeme tak jako na jistotku, na držení míče, než aby jsme to tam jako nějak zkusili propasírovat na něho, aby si tam s tím poradil. A přijde mi to jako strašná škoda, protože ty záběry z Interu minulou sezonu jsou fakt takové, že Lukaku dostane míč a on se tam proboří skrz jako 3 stopery a nedělá mu to vůbec žádný problém. Jasně, no. Takže jsme vlastně mohli vidět teď proti Malmö, kdy tam jako na to, jak je velký, tak on poměrně je schopný. Umí s balonem. Jasně, no, takže jo, s tím souhlasím, ale to prostě jsme se vlastně bavili celý minulý rok v podcastech a celkově i dost fanoušků v komentářích jsme to řešili tedy, že prostě tyhle ty nahrávky, ty průnikovky a zkusit to a jít pro ten risk tam nám chybí, takže teď je to hodně vidět, protože samozřejmě Lukaku má velmi dobrý náběhy, když hraje s Wernerem, tak oba dva mají poměrně slušný cit pro ty volné místa. Je škoda, že to tam nedáváme, to už je prostě na těch záložnících a na těch hráčích pod nima, no. Ale to je jako na jejich obranu, ono začal to celkem dělat Kovačič poslední zápasy. Je to že... přesně, konečně, no. Teď na toho Odoje to byla jako fakt geniální přihrávka, pár zápasů zpátky to udělal taky, takže jako Kovačič konečně jako začal něco dělat a i začal střílet celkem jako slušně na jeho poměry, takže možná se obracíme k lepšímu, no. No je to dobře, jako Kovačičovi samozřejmě sedl začátek sezóny, jak jsme si říkali, za mě asi nejlepší hráč. Možná celkově, kdyby nebyl Salah, tak i s nejlepší formou v Premier League, protože má lepší čísla než za celou dobu, co přišel. A má vlastně 1 gól, 5 asistencí, má po Pogbovi nejvíc asistencí v lize a to, že ty asistence nejsou žádný jakoby v obyčejný, jsou poměrně, byly i tam pár hezkých, takže a ta hlava dělá dost a je vidět, že to prostě zkouší, no, takže určitě, jak říkáš, je to plus, ale musí to začít dělat víc hráčů, no, kolikrát se stane, že prostě tenhle ten pas tam pošle párkrát v obránce, teď až se dostane k Brentfordu, tak to samozřejmě tady mám vypsaný, že jediný pas za obranu tam vysílal Čalobach, jinak, že jsme vlastně se k tomu skoro nedostali. Tak fajn, to byl Lukaku. Další takový ožehavý téma je Mason Mount, který je poměrně velmi kritizován napříč celou vlastně Anglii a jsou to takový ty slavný větičky, jako že to byl syn Lampard a teď je to syn Tuchla, teď je to syn Southgatea. Asi hodně fanoušků, zejména zalouží v Anglii, hodně jakoby nezvládá, že prostě Mounty pro všechny trenéry, pod kterýma hrál v podstatě první hráč na soupisce, ať už jde o Chelsea nebo o Anglii a reprezentaci Albionu. A moje otázka zní, co říkáte na jeho letošní výkony a jestli třeba Mount není přeceňovaný nebo zbytečně přehypovaný, že to prostě není tak dobrý hráč, jak si myslíme. Ne, tak jako
start té letošní sezóny určitě neměl takový, jaký měl už ty minulé sezóny. Určitě to nebyl ten Mount, na kterého jsme byli zvyklí, ale myslím si, že je to zapříčiněno hodně tím, že měl fakt ultra náročnou sezónu, prostě finále ligy mistrů, všechno tady toto reprezentace a prostě se do toho potřebuje pomalu dostat. Když se podíváme na to, kolik on odehrál těch zápasů, tak on hrál víceméně non-stop, jo. Za Chelsea, za Depre, prostě pořád hrál ten Mount, takže si myslím, že je to hodně i tím a prostě vytížený, potřebuje se do toho pomalu dostat a můžeme si všimnout třeba, nevím jak vy, ale já si tady toto všímám u více těch Angličanů, že jsou jak jako mimo mě přijdou někteří ti Angličani, že fakt jestli to Euro s nima nezakýval, mohli jsme to vidět u Chilwella například, že ten taky jako než se dostal do té svojí formy, že jim začátek jsem taky neměl nic moc, nevím, jak to třeba vnímáte vy, jestli to mohlo to mít nějaký psychický dopad na ty Angličany, že fakt jako v tom finále vyhořeli, nevím. No jako hodně těch, a ono celkově ty hráči z toho Eura neoplývali úplně formou, myslím si, že ty Angličani asi úplně nejvíc na nich bylo znát. Ať se jedná i o jiný hráče, jako třeba Shaw, Maguire nebo Kane je vlastně absolutně mimo formu a tak dále. Jo? Sterling v podstatě moc nehraje, to jsou všechno hráči, kteří hráli v základu. Pickford toho taky moc nechytí, ne, že by byl někdy nějaký ultra golman, ale je to znát, no, takže může to být zapříčinění tím, ale taková ta víc otázka, která se proti ní hodně ohrazoval, takže no, samozřejmě my jsme, nejsme objektivní, ale co největší objektivitou seš objektivní. Takže když se zeptám, jestli je přehypovaný Mount nebo zbytečně přeceňovaný, tak co bys na to řekl? Absolutně jako ne, protože musíme si tady jako uvést, že Mount byl pro nás celou minulou sezónu naprosto stěžením hráčem k tomu, aby jsme dosáhli toho, čeho jsme dosáhli. Jo, v každém zápase to byl ten hráč, na kterého jsme jako říkali, ty doufám, že Mount dneska něco udělá, doufám, že Mount to potáhá dneska. A on to skoro každý zápas dělal. Takže já jsem chtěl říct přesně to, co říkal Filda, že není možné, aby 60 zápasů v kuse dělal to, co celou minulou sezónu. Jednou to nějaké temnější období přijít muselo, ale rozhodně to není takové období, aby se jako Mount, Mason Mount z FC Chelsea spojoval a srovnával na stejnou úroveň s Emilem Smithem Rowem z Arsenálu. No tak to je urážka. Co jako, no, jako absolutně jsem tady toto srovnání nepochopil. Třeba srovnání s Fodenem chápu, já jsem schopný a ochotný říct, že Foden je asi momentálně jako lepší o trošku než Mount, ale srovnání se Smithem Rowem mě jako hodně dostalo, no. Ale aby ti na to odpověděl, tak si zatím stojím kvůli tomu právě, že celou minulou sezónu to byl ten hráč. Jasně, no. Tam je důležitý říct samozřejmě, že je hodně kritizovaný, protože na něj je hodně vidět a samozřejmě ono teď je docela moderní dělat z těch hráčů anglických poměrně brzkým věku hvězdy a například, když jsme byli u toho Smith Rowa, tak mu hned dali vlastně desítku, Saka má sedmičku v Arsenálu, což je jakoby v pohodě, ale desítka mi přijde trošku hustá na 19 let v Arsenálu, na to, co jí tam nosilo za hráče. OK, ale to je jejich věc. A chápu, že pak ty fanoušci jsou naštvaný, když prostě vidějí Mounta, který hraje furt a třeba Smith Rowe a Greenwood vlastně se do základu, vlastně ani do sestavy Anglie nedostávají, takže chápu pak tu kritiku, ale je potřeba říct, že třeba Mount je hodně kritizovaný taky za to, že není moc tvůrčí, že moc toho nevytvoří, ono není tak těžký si najít ty statistiky, kde Mount za celou loňskou, nebo za celý kalendářní rok, co se hrálo, tak stojí na třetím místě a před ním jsou frajeři jako Kevin De Bruyne a Bruno Fernandes, který byli jedni z nejlepších záložníků na světě za minulou sezónu. Takže bych to asi takhle uzavřel. Za mě taky samozřejmě Mount není přehypovaný a i kdyby byl, tak bych si to nepřiznal. I když ne, jako objektivně není a souhlasím s tím, že Foden je samozřejmě skvělý hráč, ale nevyměnil bych je
ani jako kdybych celý jejich životy vyměnil s tím, že by prostě Foden byl odmala v Chelsea a tak, tak stejně mi je svým způsobem trošku sympatičtější Mount, ale samozřejmě Foden je extrémně skvělý hráč a já jsem to i v jednom podcastu říkal, možná s Liamem, jak jsme točili se City, že Foden mi přišel důležitější loňský sezóně pro City víc než třeba De Bruyne. Prostě mi přišlo, že s ním hráli líp, že jsem mi tam do těch hry občas zapadal a bylo to i tím, že teda De Bruyne byl dost zraněný, ale nemám problém s tím uznat, že prostě je skvělej a v některých ohledech má víc než má na Mounta víc, takže takovýhle srovnání mě samozřejmě neuráží vůbec, ale spíš neštve, ale to, že někdo srovná po jednom gólu proti Aston Ville Smith Rowe a s Mountem, který je nominovaný na zlatý míč, vyhrál ligu mistrů, vyhrál skoro euro, je pravidelně v základu, kde to jde, tak to je úsměvný a zbožný přání fanoušků Arsenálu. Tak, popoplujem takzvaně... Jenom, jestli ti můžu do toho skočit, ohledně toho srovnávání jako našich hráčů s ostatníma, tak jak myslíte, že na tom teď bude Luke Shaw, který byl jako celkem často vybíraný právě Southgatem v reprezentaci, tak když se teď jako Chilwell zase znovu zrodil do jeho staré formy, jako myslíte, že hosta má jako vystrčí z té sestavy, nebo jak bych to řekl? Jako těžko říct, no on Southgate mi přijde, že má tu svoji jedenáctku už jako sestavenou. Právě proto, no. Což značí, že prostě tam jezdějí hráči jako Minks a td. A třeba Tomori se tam nedostal, nebo jiný hráči, že trošku mi to připomíná Šilhavýho v český repre, který taky furt povolává hráče, kteří jsou mimo formu a bojí se prostě šáhnout do jiných lig, ať už v Polsku máme třeba stopery, který by mohli hrát, nebo něco jiného, takže si myslím, že stejně ten Shaw bude furt hrát, což teda po letošní sezóně bude pro mě dost velký překvápko, ale možná nás Southgate překvapí, jako já jsem teda nikdy si nemyslel, že Shaw je lepší než Chilwell a neříkám to z důvodu toho, že prostě fandím Chelsea, ale hodně lidí se vlastně ohrazuje nějakýma číslama. Ben vlastně loni nebyl tak často v základu, jako byl Shaw. Zvykal si na jinou pozici, jemu to dělalo docela problém, protože je krajní back a je něco jiného být wingback a stejně ty čísla měl fantastický, připravil dohromady 12 gólů. Takže za mě prostě Ben byl vždycky lepší a jsem rád, že se to potvrzuje, protože třeba teď, co Shaw dělá v obraně, tak to jsem Bena neviděl jako nikdy udělat. Takže jako za mě tohle nikdy nebyla ani debata, prostě to je o tom, že v fanoušťku najdete... No jako ne, fakt jako ne a za mě prostě Chilwell byl vždycky lepší než Shaw a prostě stojím si za tím, jako... Stejně jako řeknu, že třeba dlouhodobě prostě Walker je lepší pravej back než Reece, který to má celý před sebou a tak prostě úplně s čistým sedovým řeknu, že bych ve svém týmu chtěl 100% Chilwella než Shawa. Věřím, co řekl Mourinho, že je tlustej a pomalej Shaw, že se to nikdy nezmění. OK. Takže tak. OK, to bylo tohle a další tématko tady máme Eduarda Mendyho, který Kaja o tom trošku mluvil na začátku, když jsme vybírali tu sestavu. Trošku se dostal do popředí, začal se o něm poměrně mluvit, zejména po zápasu s Brentfordem, kde jsme zažili teda zajímavé věci. A tvoří dvojici s Kepou a já se ptám, jestli je to pro vás nejlepší brankářská dvojice možná v celé Evropě, protože ono mít nejlepší brankářskou dvojici v Anglii znamená v podstatě v celé Evropě, i když na vás s Donnarumou jsou poměrně slušná konkurence. Ale ta druhá otázka byla, jestli je podle vás momentálně Mendy nejlepší brankář na světě od téhle sezóny. Pro mě určitě. Docela těžká otázka. Tady
Kdo mě zná, tak ví, že já nejsem moc milovník kepy, za což dostávám občas bídu, ale je to tak. Já moc kepu nemusím, ale myslím si, že v kombinaci s tím Mendym je to parádní dvojka a asi hodně těžko najde lepší dvojku na světě, než máme my. A Mendy mě, jako Mendy mu podle mě jediná věc chybí k tomu, aby mohl být úplně ten nejlepší goma, té hra nohama. To je fakt jediná věc, která se mi na něm nelíbí. Myslíš? Hrozně moc míčů, jo, hrozně moc míčů, když se na to dívám, kope prostě do autu a těma nohama není úplně jistý. Kolikrát, jako když ho začnou presovat, tak dělá kiksy, jako mě chybí u něho ta hra nohama, jinak on ve všem je prostě... To já bych zrovna řekl, že jí má dobrou tu hru nohama. Jako vím, že občas se ukopne, ale právě, že pod tím tlakem bych řekl, že on je schopný jako rozehrát konstruktivně. Jako určitě to není nějaká jeho extrémní přednost a není to asi Ederson, ale jako nevím, no. Jako každý řekne, že Alisson s Edersonem jsou lepší nohama, ale oba dva golmani mají chyby po rozehrávkách, z kterých jsou góly a Mendy ne, že jo? Jako já bych to viděl tak, jak Filip, akorát z toho pohledu, že Mendy, jak si říkal, když je jako zapresovaný a má přihrát někde na krátko stoperovi, tak to zvládá dobře, ale takové ty dlouhé přihrávky taky mi jako občas přijde, že někdy zbytečně zakopne, nebo i obyčejný odkop, přijde mi, že zakopne jen tak do středu hřiště a soupeř má zničil nic míč. Jo? To jsou situace, které se stávají, taky jsem si to říkal. Jako souhlasím s tím, že ty dlouhý míče má jako slabší než ty krátký po zemi. No. To rozhodně. No. Ale ono zas, tam je prostě otázka toho, že my skoro nenakopáváme, no, že jakoby... To je tak třeba jednu z deseti, ale jinak, ale jako na tom se shodneme. Já jsem teda myslel, že řekneš ty penalty, no, který jako má teda. Jo, to... tak penalty, jako to je... To už máme kepu prostě. Penalty, vlastně, ale... No, ale ono, jakoby, třeba jak chytil Agüerovi, tak nepošleš tam kepu, viď, jakoby na to, no. Jasně, to je, ale jako, kdybych měl být přísný, tak to je jediná věc, co se mi na kepu vylíbí, jak jsou ty penalty, prostě jinak. Nevím, já ho nechci tady hejtit, ale já nejsem jeho fanoušek. Jasně. A jako, nebudu asi jeho fanoušek, takže... Jako mě se na Kepovi líbí, že on si tu svoji roli uvědomuje a přijde mi, že je to hrozně dobře, že to nevadí ani Mendymu, když jde chytat v nějakém finále ty penalty, že jasně, to ani Kepovi nevadí, že jde pouze chytat penalty, že je jenom na toto určený, že nechytá celý zápas, že jako možná mi to tak jenom přijde, nemusí to tak vůbec být, nevidíme do té kabiny, co se tam děje, ale na oko tak to mi to přijde, že oba jsou spokojení s tím, jakou roli mají a navzájem si vyhovují, takže za mě to třeba daleko lepší, než jak si říkal, ta dvojice Donnarumma na vás, že podle mě ti se úplně melou, ti si jdou po krku totálně, si myslím, v tom posledu, jako tak jakoby na vás a Donnarumma. Ani se nedivím, protože na vás jakoby svýho času v tom Reálu byl podle mě nejlepší, jako jedno, jako já bych klidně řekl, že nějakou tu sezonu byl nejlepší golman na světě, samozřejmě v extrémní konkurenci, ale on fakt ten Real držel obrovsky a on je takový ten typ, jakoby, já nevím ani jak to pojmenovat, ale je takový, on hrozně dobře to vypadá, když něco chytí, on je takový lev, takový skokan hodně. Dobře pocukrovat. Jasně, no, ale fakt jakože to jsou extrémně těžký zákroky a on je taky takový menší a je mi ho líto, protože prostě vlastně nejdřív ho chtěli vyměnit jen tak do United vlastně za Decheu, tam to ztroskotal na těch papírech, to se tehdy objevilo, že vlastně i brečel, že fakt nechtěl opustit Real, potom mu přivedou jen tak Courtoise, stane se z něj dvojka, teď šel do Paříže, kterou prostě drží neskutečně taky, zase mu přivedou do Narumu prostě jen tak a přijde mi to jako úplně hrozný, protože on vlastně nikdy to nebylo, že by přestal chytat. Že prostě když Courtois vyměnil Čechina, tak jsme všichni tak nějak poznali, že prostě Čech už je furt dobrý golman, ale že ten Courtois je prostě lepší. Ale ten Navas je nahrazovaný jenom prostě mladšíma golmanama, který jako, a nezaslouží si to, ale to se nás netýká, takže souhlasím s tím, že ta naše dvojice mi přijde taky lepší. Na druhou stranu máme na lávce, ty jsi říkal, že to Kepa uvědomuje, on ale bere 170 000 týdně, no, takže mít takovouhle dvojku
Je sice fajn, že se s tím srovnal, ono se s tím nesrovnává úplně tak těžce. Samozřejmě chápu, že ty hráči mají nějaké svoje kariérní ambice, ale moc dobře musí vědět, že s jeho platem není lehký někam přestoupit a ono zas pro klub mít takhle hustou dvojku, on bere víc než Mendy 100%, že jo. Takže vlastně se to vyrovnává, takže ten méně placený je jakoby v bráně furt a ta jakoby bejvalá jednička je na lávce, ale to je jenom tak mimochodem. Dobrý, tak to jsme poměrně rychle sebrali, jinak souhlasím s tím, že 83 pro Mendy je směšný, ale já jsem to říkal už před novou FIFou, že 100% nám to nezvednou. Já si pamatuju, když Liverpool vyhrál Ligu mistrů, všichni hráči 90 vole, hodnocení prostě, jo. Všechno nejvíc, prostě Alisson 80. Alisson dostal 89, myslím. No, Ederson měl snad 90 chvíli, jako, a přijde tady Mendy, prostě všechno, rekord soutěže, nejvíc chycených, teda nejvíc vychytaných nul, největší procentuální úspěšnost, tady máš plus 3, 83, prostě, jako je to, jako takhle, spoustu lidí to je jedno, protože tu FIFU nehraje, ale mě to tak vadí, jak prostě na ty hráče tý Chelsea všichni kašlou, jako jo, že třeba jenom, když si uvědomíte, že třeba hráči z české ligy, že třeba Olajinka má stejný hodnocení, jako má třeba Callum, prostě, který hraje od 17 let za vlastně v A týmu Chelsea a kdykoliv naskočí, tak je na něm vidět, tak je skvělej. Samozřejmě nemůže mít 84 a je mi jasný, že za pár sezon v té kariéře, když někdo hraje, tak má dobrý hodnocení, ale asi mě to štve, přijde mi, jak když to je schválně, jako to je stejný jak Fernandes, po jedné sezóně má 90, že jo, v United, nebo po dvou, po sezóně a půl, no to se nebudem vůbec bavit, protože abych se zase naštval, oni to dělají totiž Američani, takže ty jsou rádi, a Pulisic má 80 nebo kolikátku? 81, ne? Nebo dva mělo, ne? Možná dva, jedna, nevím. No, tak to je co říct, no. Takže je větší kampaň než národní hrdost. Tak, další věc, co tady máme, jsou, nebo takhle, pojďme, nebudeme rozebírat ty zápasy úplně dopodrobna, proti tomu Malmö, k tomu bych asi se nějak asi nevracel, to si myslím, že bylo dominantní výkon. Dvě penalty Jorginha, dodával gol ještě, Havertz a Ben? Jo? Asi jo. To bylo poměrně pohodička, tam je prostě škoda, že se zranil Werner a Romelu. Spíš by mě zajímalo, bychom si to rozdělili na takové dvě části. Co se změnilo od chtěl bych se povědět o zápasech v lize, to znamená Brentford-Norwich a pak o zápasu včera se Southamptonem, kam nastoupila poměrně vyměněná sestava a to je něco jiného. Ale chtěl bych se zeptat, kde byste viděl ty hlavní rozdíly mezi výkonem proti Brentfordu a výkonem proti Norwichi. Jednou jsme vyhráli 1-0, za mě jeden z nejhorších výkonů, co jsem pod Tuchlem viděl a druhej jsme deklasovali 7-0 Norwich. Jasně, Norwich je Norwich, Brentford je Brentford, ale oba dva jsou nováčci. Prostě nějaká jakoby srovnatelnost tam je a nechci se úplně bavit o tom, že Brentford hrál skvěle a že Norwich hrál hrozně, ale spíš o tom, že my jsme hráli jednou hrozně a po druhý jsme hráli skvěle. Tak v čem byste viděli hlavní rozdíl v těch dvou zápasech? Jako, tyjo, je to těžký. Ale jako je to těžké, abych prostě řekl přesně to, že Norwich hrál úplně příšerně. A že no, ten Brentford jasný, prostě chtěl hrát fotbal, ale Norwich stále je úplně za hovno. To jestli chcou předvádět takové výkony, tak bude rozhodnuté, kdo spadne po dvou kolech. Jako, protože to byla katastrofa z té strany, to, co oni hráli. Tak špatný výkon jsem dlouho neviděl teda. No já jsem viděl Watford proti Liverpoolu a to bylo ještě horší. Ne, ale jasně, jako souhlasím, tak v ten Brentford hraje lepší fotbal, ale jak je možný, že jako my prostě jsme 40 minut tlačený jakoby nováčkem soutěže a já jim neberu, že hrajou dobře, ale prostě a chápu, že jsou na nějaký vlně, ale tyhle, je to Brentford, my jsme prostě Chelsea, my jsme hráli Ligu mistrů, chápu, že nebyli tam nějaký hráči, že byla nějaká změna v obraně, ale je přece není možný, nebo jak jste vnímali vy ten zápas? Já jsem prostě to nazval jako ostudou, pro mě tohle je ostuda, že 40 minut bráníš,
a odkopáváš míče. Já mám pocit, že jsme takhle nebránili proti City, jako ve finále Ligy mistrů, což je vrchol pro většinu, nebo pro všechny hráče, co hrajou vlastně fotbal, a je dost možný, že nebo jako ty hráči, kteří ji vyhráli, tak už ji znova nevyhrajou. De facto my jsme nebyli ani schopni ten balón odkopnout od 80. minuty, jo. My jsme si s Dědou, já se dívám na Chelsea s Dědou a on taky říkal, že dlouho takový zápas jako neviděl, a pod Tuchlem jsme se na tom hned shodli, že nejhorší výkon, 100%, když jsme vyhráli. Ale pro mě to byl takový škaredý zápas, který jsme byli schopni vyhrát, a jsme velký tým a velké týmy takovéto zápasy mají. A já doufám, že to byl jenom takový nějaký kiks, že se borci nějak špatně vyspali nebo něco. Jako je důležité. Jedeme dál, no. Je důležité jako říct, že je hrozný rozdíl v tom, že když jsme takhle hráli špatně, že jsme dokázali ten zápas vyhrát. To si myslím, že je to hlavní a jediný pozitivum a bomba teda Chilwella, co si můžeme vzít z toho zápasu, protože a chybělo nám to. Samozřejmě, pokud chceme mít ten titul a hrát o něj, tak takové zápasy budou asi a jsou potřeba je zvládat, ale stejně s respektem Brentfordu je prostě tohle za mě jako ostuda, no, a doufám, že už se to jako nestane. Takže uvidíme. Co naopak proti tomu Norwichi, myslíte, že jsme hráli tak dobře, viděli jsme teda ty statistiky, že jsme dali 7 gólů a taková ta XG statistika, která teda poslední dobou mi přijde trošku, že se na ní dívá až moc, jakože moc jako lidí hodnotí ty zápasy přes tuhle tu statistiku. Tak spíš byste řekli, že my jsme hráli dobře, nebo že Norwich je fakt tak špatnej, že se takhle nechal jakoby zmasakrovat. Podle mě Norwich byl připravený na Lukaka už ještě dávno předtím, než jsme s nima měli hrát, když viděli zápas s Arsenálem, bych řekl. Jako kdybych já viděl zápas s Arsenálem, tak bych se na Lukaka připravoval jako každý trénink. Ale hodně nám to pomohlo, podle mě. Jo? Je to takové štěstí v neštěstí, že Lukaku se zranil a mohl konečně Kai nastoupit na pozici, na kterého já rád velice pokaždé vidím od začátku, na té falešné devítce, jo, oni se tam jako rotovali, jo, to nebyla úplně falešná devítka, ale přesně to jako ten zápas podle mě rozhodlo, protože jako v tom zápase bylo lehce všimnutelné to, že hráči Norwiche vůbec nevěděli, koho si mají obsazovat v obraně, ale vůbec. Kai se tam točil, jo, s Mountem zleva doprava a jenom hráči Norwiche jenom běhali, jo, a nevěděli vůbec, která bije, takže možná i dobře, že se ten Lukaku třeba zranil, no, jako není to dobře, jo, ale asi chápete, jak to myslím, no. Jasně, no. Tak tam se ukázala síla jakoby toho týmu, no, že vlastně to vzali na sebe všichni, a vlastně ono to je celou sezónu, jsme vlastně mohli číst statistiky, že jsme už 17 hráčů a týmu dalo gól, což si myslím, že u dost týmů v Evropě se nestane za celou sezónu, a my máme teprve konec října. Takže tak, myslíte si, že ten hat-trick Mounta, i přes jeho teda strašně kopnutý penalty, ho nakopne zpátky těm výkonům, a teda opakuju, že není to tak, že by hrál strašně špatně, ale shodli jsme se na tom, že ten právě Mason Mount jakoby podává lepší výkony, že to může být ten odrazový můstek toho, že zase on bude ten hlavní tahoun toho týmu, zejména tý jeho středový linie, Fildo. Myslím si, že určitě mu to na psychice pomůže, ale Mount je podle mě tak dobře psychicky nastavený, že kdyby ten hat-trick nedal, tak by to byla otázka času, kdyby se začal zase prosazovat do toho svého zápasového tempa, jak on to prostě umí tam střílet spoza vápna a dávat góly, takže si myslím, že může to mít vliv, ale že na něj to nějak jako extra nemám. Vlastně myslím, že on je psychicky hodně silný hráč Mount, protože vlastně předvedli pod Lampardem, kdy se on byl teda pod Tuchelem, kdy on se prostě z toho Lampardového vyhazovu vlastně hned, jak bych to řekl. No, víte, co myslím, že já jsem tady teď to lehce nervózně, jak tady vidím toho Kaju. Souhlasím. OK, tak fajn. Pojďme si říct
Nějaký ty spekulace, to řekneme až nakonec, protože to se týká těch obránců. Mě by zajímalo, víme, že teď řeší vlastně klub, pro mě teda trošku jakoby zvláštně si nechali takhle to dopracovat, myslím tím smlouvy pro stopery, že teď klub řeší. Vlastně máme Silva půl roku smlouva, Thiago. Azpilicueta půl roku smlouva, Christensen půl roku smlouva, Rüdiger půl roku smlouva a Chalobah řeší novou dlouholetou smlouvu. To znamená, všichni stopeři, co máme v týmu, nepočítaje teda Jamese, tak nemají plátnou smlouvu. A myslíte si, že to je chyba klubu, že to nechali takhle dojít daleko? Samozřejmě Aspi podepíše, tam se není čeho bát. Chalobah prej taky podepíše, tak pro něj by tohle mělo být jakoby základ. Ostatní, Silva, neví se, jestli se bude chtít vracet do Brazílie, Rudy má nějaký požadavky, Christensen už tady je dlouho, asi by se mu taky líbil nějaký hezký plat. Jak to vnímáte, že vlastně musíme do ledna vyřešit smlouvy pro 4 potažmo 5 stoperů. Není to jakoby trošku... Já si třeba nemyslím, že to je... Ne, určitě to je špatně, ale když se podíváme, jak hrál Rüdiger s Christensenem před 2 rokama, tak by asi nikoho ani nenapadlo jim prodlužovat smlouvy, to, co tam předváděli oba dva. A víceméně s Rüdigerem se jednal nové smlouvy, mám takový pocit od minulé zimy. Se mi zdá, že se nějak jako začali o tom bavit a já bych určitě v té době jim nedával novou smlouvu, když oni dva roky zpátky vlastně jako nehráli dobře, ten Rüdiger byl úplně na odpis pod Lampardem, to bylo hrozné, jo. Christensen byl takový ten neustále čtvrtý stoper, takže ale zase jako si myslím, že prostě stoper jako je Rüdiger, který teď patří k nejlepším v Premier League, jestli ne je úplně nejlepší, tak si podle mě jako kdo jiný by měl dostat takovou smlouvu, jakou chce on, takové požadavky, jaké má on. Kdo jiný by měl takovou smlouvu dostat a prostě u Christensena zase naopak vidíme, že viděl, že se z toho dá nejspíš podhodit ještě víc na tom platu, tak chce teď prachy, když vidí, že tam má Kepa, který sedí na lavice víc než on, že? Takže to je prostě špatně nastavené v klubu podle mě, hlavně, že prostě dávají nesmyslné kontrakty hráčům, kteří se vůbec nezaslouží, takže jako tam je podle mě hlavní problém. Jasně, no, tak ono, není to jenom Kepa, je to samozřejmě velký plat Wernera a tak dále. Otázka zní, jestli neviděli jsme vlastně ty stopery po tom, co je Tuchl zmobilizoval, tak jsme neviděli hrát ve dvoučlenní obraně, což samozřejmě není momentálně jako tak důležitý, když nás trénuje Tuchl. A otázka je taková, že Rudy se vypadá, se asi nedomluví, požaduje přes 200 tisíc, asi to bude něco kolem 250, tomu klub nedá a už se objevily vlastně zprávy, že se rozloučíme. Smutný na tom je, že to bude nejspíš zadarmo. Myslíš si, Kau, že se dá nahradit takový stoper, nebo proč si myslíš, že klub nedá takovýmu hráči, který v podstatě rok dokazuje, že je jedním z nejlepších na světě a je to poměrně slušný lídr a fakt je znát, když hraje, tak mu klub nechce dát takovouhle smlouvu a radši ho nechá odejít zadarmo. To je otázka, na kterou fakt jako nedokážu odpovědět, protože kdyby to bylo na mě, tak to udělám jak ve FIFA a všem zmíněným tady hned podepíšu jako kontrakty a dám jim, co chcou a konec, jo. Jako jsou to, na druhou stranu víma teda toho Rüdigera a možná i Silvy, když ten je magor do Chelsea, tak jsou to hráči, kteří jsou strašně spjatí s tou Chelsea a prostě přijde mi, jak kdyby sem patřili, takže nemyslím si, že třeba takový Christensen někam odejde, nebo James, ani ten Thiago, myslím si, že Thiago tady zůstane ještě ten rok. A tak nějak to pociťuju i u toho Rüdigera, že cítí, podle mě, že se z něho stal ten lídr té obrany, cítí, že mu to vyhovuje tady, má tady Tuchela, který mu jde na ruku, staví ho v každém zápase skoro, má ho rád, takže já si opravdu nemyslím, že kterýkoliv ze zmíněných by měl odejít. A ani si to vůbec nepřeju. Vůbec nechci vidět Rüdigera někde v Reálu nebo někde. Jasně. Jeho sprinty a to za všechno, to je magor. A to rozhodně, no. A otázka je taková, nebo otázka, jako myslíte si, že se dá třeba nahradit nějakým stoperem Rudy, protože víme, že hraje toho levýho stopera, mě moc jako nenapadá typologicky
hráč jako on je teda jako extrémně specifický. Samozřejmě jeho výkony jsou pojený s bombou se 40 metrů, zlomení rukou pár fanoušků nad bránou, pak samozřejmě několikrát za poločas vytažení, proběhnutí míče, dokonce nám letos už předvedl, že umí vysunout i útočníka do ložený šance, tam prostě každý zápas mi přijde vlastně nedávno, zkoušeli přešlapovačky a vyšli mu, to bylo snad proti Malmé. Takže tam je asi největší síla u něj to, že vlastně nikdo neví, co udělá, protože jako mě to strašně baví se na něj dívat, to je prostě je to zábava jako. Ale nevím, jestli jako napadá vás nějaký stoper, který když zůstaneme u téhle sestavy, jestli by ho nahradil na tom levém. Je tam, jeden mě napadl. Napadl mě, nevím, jestli znáte, 20letý stoper francouzský Maxence Lacroix z Wolfsburgu. Mhm. Naměřili mu rychlost 35 km za hodinu, byl ve sprinterském souboji s Gnabrym, tomu naměřili 33 km za hodinu, takže jako je na tom atleticky podobně jak Rüdiger, je takovej dlouhej, strašně rychlý, natáhne krok a jako jedině on mě napadl, ale jak říkáš, těch hráčů typologicky podobných na tu jeho pozici, nebo přímo typologicky podobných Rüdigerovi, je hodně málo. Napadl mě jedině tenhle. No, je to těžký. Co ty, Feldo, nemáš nějaký jméno? Nebo myslíš třeba... Ještě povídej, promiň. Ještě třeba tak v průběhu letní sezóny jsem si říkal, tyjo, Margej, ten přímo roste tady od té pozice. Jasně, říkal no. Jsem si, Balanxar by tam nemusel být špatný, ale to jsme jako viděli. To je... Za mě stoper prostě tady do těch pohárů, ten Sar nemá prostě v tom vzduchu tu kvalitu. Dejme tomu těm, on to nějak odkope, ty souboje ho nějak pořeší, ale nemá ve vzduchu kvalitu, nedosahuje té nejvyšší kvality prostě ve vzduchu a nevím, já jsem docela doufal, že by tam ten Gehy mohl zaujmout to jeho místo, ten teda taky nehraje nic moc po tom přestupu do toho Crystal Palace, takže možná Kimpembe mě napadá jako levák, ale fakt nevím vůbec, jako koho nahradit. To je prostě... Tam je prostě problém v tom, že odejde zadarmo, že jo? Takže se to nedá otočit do vlastně jiného stopera. Máme teda na hostování Levy Colvilla v Huddersfieldu, který hraje nalevo. Vypadá to, že je to poměrně slušný, ale dát mu důvěru, aby zastoupil vlastně Rudyho, který je jedním z nejlepších stoperů na světě. Momentálně je poměrně složitý. Nicméně, samozřejmě... Je spíš teda pravděpodobný, že Rüdiger odejde, pokud nezasáhne nějaká vyšší moc, anebo pokud třeba Tuchel nebude nějak orodovat za něj. Já teda doufám, že třeba Tuchel nenaštve, prostě, že ho pustili pryč a nějak se nerozchmotřej, ale to snad by nemělo hrozit. Samozřejmě další věc, která je dost nejistá, je Silva, který... může odejít a vlastně odejdou oba dva stopeři, který za mě, kdyby jsme hráli na dva stopery, tak by oni byli ty první dva, to znamená Silva a Rudy vlevo, jo. Tím pádem jsme ztratili dva za mě asi nejdůležitější stopery, co máme a objevují se už spekulace na nějaký jména, který by mohli je nahradit. Je to opět Jules Koundé a teď se objevili spekulace o tom, že Juventus se chce zbavit De Lichta a dneska dopoledne jsem četl, že Chelsea se začala zajímat o Pau Torrese z Villarrealu. Tak myslíte si, že má kdyby odešel Silva s Rydym nebo odejde jenom Rydy, jestli nahradí někdo z těch tří, jako jestli je to adekvátní přestup, nebo myslíte si, že to je jako jsou dobrý jména? Mně by dával smysl ten Koundé s tím De Lichtem. Pau Torres, nemám nasledovanou španělskou ligu, takže úplně nevím, ale pokud jako bych si měl vybrat, tak asi bych vybral Koundého nebo De Lichta, ale z těch dvou pravděpodobně De Licht, protože mi přijde, byl to kapitán Ajaxu, jo, lídr, hodil by se nám, je mladý, když Koundé je taky mladý, těžko říct, jako... Asi ten De Ligt, nějak mě to tahne k němu. Líbil se mi v Ajaxu, Juventusu to sice není úplně nějak extra, ale přijde mi o trošku lepší.
Já bych si teda zase vybral opačně, abych si vybral Kondeho už jenom jako z důvodu, že bude určitě, nebo levnější, jako bude asi něco levnější než ten Delikt a hlavně bude mít jako určitě menší smlouvu, protože já mám fakt strach, že my Riddickovi nedáme plat 250, pak podepíšem Delikta, kterému jako to nasypem takovéto prachy, z toho bych měl jako trochu obavu, protože nevím, já fakt mám strach, že toto se stane. No a jako... jako určitě bych si vybral radši Koundého, protože on do toho Tuchelového systému úplně sedí. Neříkám, že je Delikt nějak jako špatný nohama, ale ten Koundé to je prostě magor, jako těma nohama. No jako tam hlavně problém je, že agent Delichta je Rajola, že jo? Takže by nás asi stálo prostě penízky jinam. A samozřejmě jeho plat 280 tisíc liber týdně, nebo euro, teď nevím, kde jsem to čet, jestli to psali v librách nebo v eurech, to je poměrně jedno. Plus tam má prej nějaký bonusy za výkony a tak dále. Další otázník je, že měl operovaný koleno, pokud se nepletu. A je to určitě kvalitní stoper, ale jakoby nedáš prostě Rudimu, který je tady doma, má to prostě najetý, rozumí si se všema, nedáš mu prostě ani těch 200, že údajně mu nabídla Chelsea jenom 140 tisíc a teď dáš Delichtovi vlastně jednou tolik plus nějaký boční výkonový mzdy a tak dále. Já teda nevím, moc jsem jako nepochopil to, že vlastně Juventus ho nabízel Chelsea a byl tam zmíněný ten plat. Já to, jako kdybychom si ho koupili, tak samozřejmě ten plat mu jako jedná s náma a není povinnost našemu dávat stejný plat, že jo? Takže by se třeba vyjednala menší pochybu, že by mu Chelsea dala skoro 300 tisíc, ale určitě to bude drahý, takže za mě ten jakoby Koundé taky cesta, možná ten Pau Torres by jako nebyl špatný, mě se poměrně líbil, protože Villarreal v poslední době dost často nasazuje, nebo chodí hrát proti United a sledoval se mi i v evropský lize loni trošku a poměrně se mi líbil ten Pau Torres, on hraje i v repre, je to levák hlavně, což je plus, ale těžko říct, napravá třeba jiný stoperský jméno, který by se dalo koupit kromě těle těch. Není tam toho nějak moc, si myslím. Jako fakt. O tom Lacroixovi, nebo jak se to čte, se mluvilo loni, nebo před tím letím, ale ono to samozřejmě je hodně men. To není ten jako, vypadá dobře. To není se, vůbec se špatná líbí. Volba, no. Jasně, no akorát, že já prostě, když u těch obránců je to nějaký jiný, ale, nebo by to mohlo být jiný, ale já už mám trošku strach kupovat ty hráče z té Bundesligy. Mně přijde, že to je nějak takzvaně Bundesliga tax, že prostě vemte si, jak ty hráči, když přišli Čekal s tým... jsem, kdy to řekneš. Když ty, jako, nevím, moc se mi nelíbí ty přestupy z té Bundesligy ven. Nepřijde mi, že ty hráči by byli pokračovali v těch výkonech, který tam navázali, ať jsou to naši Němci, nebo ať je to třeba teď Sancho. Samozřejmě, jako, já jsem to říkal, když jsem točil s Vilkem a s Danem Premier League podcast, že jsem fakt čekal a byl jsem naštvaný, že United koupil a myslel jsem, že prostě dorazí a fakt to bude ono, co jim chybí, že prostě to bude gól, asistence, že fakt bude hrát dobře a nějak se to nedaří. Přijde mi, že třeba ty hráči z té francouzské ligy dokážou se adaptovat a začlenit daleko líp než z té Bundesligy, ale to může být jenom třeba nějaký špatný období, no. Tak jsou všichni mladí poměrně, třeba se to změní. Těžko říct, já teď tady přemýšlím, který stopeři by se dali koupit, kromě těch úplně top, ale pochybuji, že by nám City prodali třeba Laporta, nebo... Třeba i Marquinhos jsme mohli vidět, že Marquinhos to se okamžitě zablokovalo, to jsem jo, viděl nějaký tam se rozhovor, dokonce, že tam nic. Jo, no, tam se vlastně spekulovalo, že Chelsea chtěla dát i těch 100 mega, ale vlastně Paříž i vlastně sám Marquinhos řekli, že to nepůjde. Napadá mě možná ten Kimpembe, ale na mě on nepůsobí jako, že je to nějak prostě, nevím, on někdy je dobrý, někdy jako ne, na to, že hraje za Paříž, já rád sleduju Ligue 1 a musím teda říct, že tam každý tým hraje hezký fotbal, kromě Paříže, ale to samozřejmě zase je Pochettino tax, takže za to oni taky jakoby nemůžou v uvozovkách, ale přijde mi jakože není to tak najisto ten Kimpembe, že umí být ultra úžasný a na druhou stranu umí fakt vymýšlet neskutečný kraviny, jako a to zas nem, jako
Nevím, no. Je to takový pade na pade, no. Ono se, těžko říct, ale ono těch moc jako kvalitních stoperů taky není. Jako když se podíváme, prostě když si vememe, co je v Arsenalu, co je v Tottenhamu, co mají prostě United. Jako jediný kvalitní stopery má prostě ve finále Liverpool, když jsou zdraví, a City a my, jako jo. A potom už je to, jakoby, že se nedá koupit něco, co je na jistotu. Že jo, prostě třeba ten Pau Torres hraje dobře, ale bude ti hrát dobře v Chelsea, bude prostě pokračovat v tom stejně, pak to je samý ten Lacroix a různě, jo, třeba Upamecano, prostě výborný v Lipsku, šel, hrozně jsme ho tady všichni chtěli a šel do Bayernu a přijde mi jako fakt bídnej, jo, že co se koukám občas na Bayern, nebo vidím někde nějaký meme a tak, tak ten Upamecano má docela toho plný kecky letos, takže je to prostě loterie, no a no a ještě, když se vás takto zeptám, když jsme u těch stoperů, co si třeba myslíte o tom, když by opravdu odešel ten Silva, odešel by Rydiger, koupili byste fakt takto dva mladé stopery Delikta s Koundem, neměli byste strach, že to tam bude nějak jako stagnovat, když prostě bude ta obrana takto mladá? Jako to je druhá věc, no. Že tam už vlastně zůstane, že tam zůstane jenom Aspi, no, z té gardy. Na druhou stranu asi ten fotbal se tímhle směrem prostě posouvá, no. Jako tím, že teď za ty hráče každý chce hodně peněz a je jedno, jestli mu je prostě 30, to moc jakoby nehraje ten věk, každý by tě nejradši obral, tak asi jiná cesta jakoby není, no. Já mě nenapadá jako zkušený stoper, který by se dal koupit a nebyl by už v top týmu, jako a říkám, to je to stejné jako s tím Diašem, jo, prostě šel do toho City a chytil se extrémně, ale taky jsem mu jako chytit nemusel a mohl to být prostě dalších vyhozených 60 mega, víme, že City v té obraně jakoby zatočilo hodně milionama a moc se jim to nepovedlo, jo, takže nevím, no, jako automaticky nejlepší věc je prostě podepsat Silvu a přemluvit nakonec Rudyho, no, ale uvidíme. Nevím, tyhle. Tady přemýšlím furt nad těma stoperama, co by se dalo koupit a je to zkušenější, no. Jako ještě napad třeba Hernandez z Bayernu, to je taky levák, ale to je zase takový... Bude sedět, ne? No, dneska jsem čet, že ne. Ne? Ne, ale zase co jsem chtěl... Nakonec ne, no. Chtěl jsem to říct, no, že to je... Ale on, to je nějaká blbost, oni se nějak vybytkovali s manželkou, ale jako oba to, jakože řekli, že prý se takhle k sobě chovají. Já nevím, to je prostě divný, jakože oba, že nebyl, nepodal jakoby na ně nějak trestnou, jakože jeden na druhýho, ta manželka na něj, ale že prostě se nějak jako vybytkovali na ulici a někdo je jakoby nahlásil, že takhle jsem to já pochopil, no. No tak nic, no tak Tuchel přivede Tapsobu, který chce jít do Chelsea a udělá si top stopera, no, jak jinak to vyřešit, no. Jako na druhou stranu věřím tomu, že když Tuchel dokázal zmobilizovat Rudyho s Christensenem, který fakt jako když byl pod Lamsem vypadali tragicky a víme, jak jsme na tom byli v obraně a dokázal z nich udělat fakt jako hráče, který když nastoupí, tak je to to poslední, co bych řešil v té naší sestavě. A je to vidět na těch výsledcích a je vidět na těch hráčích, že prostě se jim dá jakoby věřit. Tam je všechno se strašnou jistotou. Doufám, že to teď nezakřiknu, ale... je tomu tak, takže asi není důvod zase, proč by to neudělal z někoho jinýho, no. Ale jako koupit ověřenýho jako stopera v nějakým lepším věku, těžký. Jako to stejné si myslím, že by udělal monstrum z toho Delikta, protože když se pojďme, kdo ho trénoval v tom Juventusu předtím. Tak on Delikt je jako kvalitní v obránce, víš toto. On jako, já mám tam prostě jediný problém s ním, jsou prostě ta smlouva, jako my nedáme nejlepšímu našemu stoperu takové prachy a dáme to mladému borcovi, který se nemusí chytit, jo, takže. No, to nevyřešíme. Tím jsme asi vyčerpali všechno z těch spekulací, o ničem jiným se vlastně nespekuluje, nebo zaznamenali jste nějaký jméno, já asi ne. Vlastně se občas vyskytne ten Kies, ale to si myslím, že je spíš takový zbožný přání. Z jeho hostování 20. Jo, jasně, no. To je jasný, to asi možná se stane v lednu, to ale uvidíme. Ten Kiesa, to asi je nereálný, nebo za nějaký extrémní prachy, hlavně se ho nejdu představit v této formaci. To je fakt jako typický křídlo ten Kiesa, prostě kopni si míč a běž.
Jo, takže jo, přesně tak. Třeba by tam zahrál na tom Pondrotu, nebo by si možná vyšel vstříc Lukakuem na hrotu, bych se možná dovedl představit, ale Kjaer taky není bůh ví, jaký, jakoby, že by to byl nějaký střelec. Je to tak, co jsem viděl, tak umí vymyslet velmi zajímavé věci v šanci, takže, což samozřejmě mu neubírá na tom, že je skvělej, ale to je takový spíš, ono to vystřelilo loni, nebo loni, myslím tím minulý přestupový období, jak blesk, a najednou po té době se to občas vždycky objeví a je to spíš takový fanouškovský přání. Jinak nic mě nenapadá, pátrám nutně hluboko v mozku a nic se neděje, tak ono asi zatím není potřeba jako měnit ten tým nějak řádně. Asi uvidíme, jestli teda vydrží Werner, když se říkalo, že vlastně má teď sezonu na to, aby to přehodnotil a rozhodl se, ale od té doby vlastně poměrně hrál, takže to si myslím, že teď taky není na pořadu dne. No nic, tak chcete ještě něco dodat, chlapci, než se rozloučíme? Nebo všechno bylo řečeno? Já myslím, že jsme probrali všechno důkladně. Dobrá, tak fajn. Tak my jsme rádi, že jste to s náma doposlouchali až sem. Přejeme vám, nebo doufáme, že se vám ten podcast líbil a budeme se u vás, teda u vás, budeme se na vás tady u nás těšit u dalšího dílu a nezapomeňte držet modré vlajky vysoko, protože Londýn byl, je a navždy bude modrý. Mějte se krásně a u příštího dílu naslyšenou.